Takže, čau vás lidi, já vás zdravím u našeho videa z Eddy Shakes & Fidži. A jak jistě vidíte, tak se nacházíme na S25 a právě tady máme 7. výročí Shakes & Fidži. Máme tady šťastné narozeniny a což jistě vidíte, tak jsou všechny eventy dohromady. Takže vlastně expovej, goldovej, epickej, houbovej a určitě ještě nějakej. A já se rozhodl teda, že protočím postavu na S25, ale vidíte, že prostě drakami tady taky opět nemám, stejně jako na V6 nebyly, tak ani tady nejsou. Ale doufám, že to nebude žádný problém. A... my se na to pomalu vrhneme, akorát tady dám teda ještě refresh a... akorát před chvilkou jsem udělal level 324 a... jako první bych to viděl, že prostě vysekáme mazlíčky. První teda tady ty útoky. Já doufám, že aspoň někoho dám teda ještě. A už tady vylepšuju tu chobotnici, což je obratka. Tady to je vlastně na všech, tady ten postranej var, ten krokodýl. Takže o to by to mohlo být lepší. A opět jsme vyhráli, což je krása. A já doufám, že se vám tohle ten díl bude líbit, protože bych řekl, že bude hodně nabitej a... taky co, teď jsem chtěl něco říct, co už jsem zapomněl. Já jsem vyhrál všechny pokusy, což je krása. Takže já tady teda právě tyhle ty dva krámy prostě, co jsou k ničemu. Tohle ten obrat si tady tak nechám. Tohle hodím sem. A my se teda vrneme pomalu to protáčení. Jak víte, epiky tady mám jak tak zase říct nový, ale už si může padnout zbraň až s rozptylem, s tím, jak je v závorce prostě, tak až tak může být až 1000. Což bych řekl, že mohl doufám něco padnout. Plus tady nabereme elíky a potřebuji vlastně prodloužit okřídlenej, protože mi končí za 2 dny. Což bude v pondělí. Takže klidně vemu i nějaký za houby. A zatím se protočili pár hubek, ale ještě nic nepadlo. A teď mě ještě napadlo, že jsme mohli vyzkoušet ty podzemí u mazlíčků. I když tam sice asi žádný nedám, ale nikdy nevíte, prostě může něco padnout. Tak já vemu za houby. Aspoň jeden, a kdyby nepadnu, ale tak ještě jeden, to je poslední. Ale tu první epic na všechno bez slotů, tady nám je teda hovnu, takže ho brát určitě nebudu, ale doufám, že padne nějaký lepší na tripla. A už to máme krásnou mapku na 3 staty, kterou určitě beru, ta se bude sakra hodit. A my tady potřebujeme teda ještě co, to je 790. No možná ještě náhrdelník a třeba i kdy náhodou padl ten prsten. Teď nám padlo tohleto opět, na všechno to brát nebudu. A my můžeme teda pokračovat dál, takže máme první epic. A doufám, že padne něco dalšího. Ještě nevím teda, jestli tohleto stílu prostě dáte jeden pár, když tak bych to se rozdělil na 2 party jako vždycky. Protože už to znáte prostě, už se to se toho několikrát také důvod a takhle. A takhle by to tady tak bylo. Takže máme první epic a já doufám teda, že padne ještě nějaký. Když tak to tady na 630 houbách utneme a půjdeme rozbrojky se kouknout. Aspoň si tady teda naberu zatím nějaký ty elíky. I když už já mám na sakra dlouho. Takže možná napadá ještě do Vánoc až. A okřídlený za koldy, to se hodí. A máme tu zombie hlavu na všechno s dírou, ale to brát nebudu. Ale kdyby padlo něco ještě, třeba ještě jedna mapka na 3 staty, jaký klidně vemu. A máme tu krásné epic na 3 staty, takže tohle to taky jde k nám. A chtěl jsem říct, kdyby padla ještě náhodou nějaká mapka nebo něco, co už tady budeme mít, tak to určitě vemu na kuní kundu. Tak, máme tady prsta všechno s dírkou, který vrát nebudu, protože máme na 3 staty. A já to tady na 615 houbách nutnu, protože jsme vlastně tady brali epic, takže to skrouhlo trochu houby. Ale to snad tolik nevadí.
Tak, a co dál? Padne nám ten prsten ještě, co myslíte? To vůbec bych se nezlobil, ale ten prsten máme jako celkem novej, takže to by ani nějak tak moc nevadilo. Tak, poslední Erik a my se vrhneme do zbrojky. Takže určitě bych tady bral nějakou novou zbraň a určitě nějaký další věci ještě, ale máme tu brnko bez slotu na všechno, který brát nebudu. Ale jako máme tu celkem nové věci, ale určitě trochu to upgradeovat by vůbec nevadilo. Ale tu opět to stejný brnko, akorát teď se slotem, takže ho opět brát nebudu. Ale kdyby padlo něco na 3 staty, tak to beru hned, pokud to bude mít ten soket. Jinak jak víte, v podzemí vlastně máme věž 98. Už po třetí nám padlo jedno a to samé brnko, který brát prostě nebudu, už jsem ti to říkal. Jak víte, jak v podzemí ve věži máme 98. patro, kde vlastně je var a max mu nechávám tak 30 mega. A pak tam máme toho dalšího, máme tu rukavice na všechno, 396. Ty brát nebudu, já budu doufat, že padnu na 300. Vlastně ve východě Rosu teda máme toho minipudla, nebo jak se jmenuje, ten var trochu nahypovaný, který ho určitě nedáme. Ale opět máme teda ve stiny, máme dva intiáky, který bych chtěl dneska dát. Takže doufám, že padnou a že nám hodí nějaký krásný epiky. Máme tu další epik, pásek na všechno, který taky brát nebudu, protože neměl soket. Tak, já se odkliknu quest. Jak spachování nikde nemám, takže to dneska nečekejte. Protože nemám doplněný nikde aury ještě. Ale určitě někdy se to třeba zase sejde, že až budu natáčet, tak zrovna bude spachování, takže určitě ještě jedny spachování uvidíte. Jinak dneska jsem na fanpage dával fotku vlastně z té postavy, kterou budu mít do soutěže. Z toho mága 222 momentálně. A máme tu brnko na 300, což je krása. Takže to bereme, i když to má menší to zbroj, ale to nevadí. No a vlastně toho mága se vám dá do soutěže, kterou vyhlásím asi tak za 14 dní. Bodky na všechno, ty nechci. Kterou vyhlásím za 14 dní, takže opět brnko na 3 staty, akorát je bez soketu. No, takže po třetí, kterou teda vyhlásím za 14 dní, tak tam bych mohl dát ten level třeba do toho 230 možná. A já vám vlastně tam tu postavu celou upgradeu, plus tam vlastně upgradeu i věž a vojáky a mazlíčky a tohle všechno, prostě snažím se vám to vylepšit co nejvíc a dneska tam, tak o tomhle žádný pochyb, to jde k nám a já to musím nalézat na sebe. I když 220 na všech. A nebudu to hrotit černý drahokam. Takže tohle to musím tam název na kunikundu. 440, tady to se ti hodí, to je taky na všechno. Brnko, taky se ti hodí a boty 443, 448, ty máš lepší. Tak, to můžu propláchnout, tohle můžu prodat, tohle můžu prodat. Tohle můžu taky propláchnout. Takže i když to dělám nerad teda, víte, že prostě kytara je tou zbraň, ale bohužel musí jít pryč, protože nemám místo. A sice prostě mám lepší zbraň na tom na mágovi, už tady tu kytaru mám nějaký 4 měsíce. Možná 4 měsíce ne, ale už ji tady mám hodně dlouho. Ale už se mi prostě nehodí vůbec, tady se mi tady měl tak pro efekt, aby se neřeklo. A máme tu brnko naštěstí, který jenom přeskočím, protože to dáme úplně k ničemu. A vypadá to tak, že budu tam muset natáčet ještě druhý pár, protože jsem ještě neprotočil ani nějakých 300 hub a už je vlastně 10 minut v hajzlu.
Jinak lidi, prostě tohle ty vedra, které jsou, tyjo, já tady chcípu, no čas mi vaří a kouli vždycky hraju CSko, tyjo. Nedá se to tohleto. Ale dneska je vlastně sobota, když to natáčím. Co jsem čekal, mají přijít nějaký mega bouřky, takže uvidíme, jestli nás to veme nebo ne. Ale doufám, že něco bude, až se konečně promění trochu ten vzduch, protože tohle to se nedá. Takový extrémní vedra jsem tady dlouho, no vlastně minulý rok byl ještě větší. Takže nějak dlouho nám teď nic nepadlo, takže já to dám do 370 hůb. Pokud nic nepadne, tak dám refresh. Protože to na nás nezačíná kálet a já prostě tu zbraň chci. Takže dávám refresh. Napiju se bílýho kafe. A jdeme pokračovat. 3, 4, 5. Démonko, ten tvůj tíko nefunguje na pilu. Jak je to možný? Máme tu pásek na 300, to nám taky chybí ještě. Takže to bereme. Takže vlastně co nám ještě chybí? Prsten, helma, rukavice, zbraň. Takže co myslíte, dáme dneska prostě full novej epic. Ty jo, teď jsem to vám řekl. Máme tu krásný kill of matic, ale škoda, že je bez díry, jo. To vlastně přijdeme o kolik? O 300, o 400, o 400 obratky jsme přišli. A kvůli tomu, jako má to krásný rozpěl, ale brát to kvůli tomu asi nebudu. Jako lidi, fakt je to krásná zbraň tohleto, neříkám, že ne, ale prostě jak to nemá soket, tak asi pokud co má kuní, počkej, kuní kunda na sobě má vlastně to, co jsem mýval já. Tak já to teda vemu to na kuní kundu, abyste neřekli prostě, že jsem svině a takovýhle zbraně neberu. Hodím to teda na kuní kundu a doufám, jestli to budeš vážit ty čupko jedna. Tady jsem vlastně dneska ještě neházel do záchoda, takže tam hodím tu zbraň, která padla na koho? Na indiáka. A to myslím, že bude asi k ničemu. To máš... Ale zase tato nemá soket, a rozpěl to má celkem stejný, akorát, že tato má o 100 míň toho. Tak to ne, to by snížilo o hodně, o nějakých 150 tisíc. Takže to prodám a my můžeme pokračovat. A chceme teda pořád to stejný, pořád ty 4 věci. Takže já to tady utnu na nějakých 250 houbách, asi jestli to stihnu, protože už se čas nachyluje. A doufám teda, že buď ještě v tomhle partu, nebo v příště partu nám padne ta zbraň a chtěl bych si tady nechat takových 50 hubek aspoň ještě do zásoby na ty expový eventy a tohleto. Takže vlastně tady v příštím partu protočíme ještě 200 hubek plus podzemka a takový, takže určitě se máte ještě na co těšit. To je tady, trošku to svítí. Jak vidíte, jak už si nepadá, takže já na to těžce kálím. Necháme teda další part. Takže nahodím tohle na sebe ještě. Tohle to můžu najít na kunikundu a přitom se asi s váma teda rozloučit. Takže lidi, já teda doufám, že se vám tenhle ten epický event z prvního partu líbil. Pokud ano, tak určitě zanechte like, koment, odběr. Pokud chcete, můžete video sdílet. A dole v popisku máte odkaz na fanpage. Takže já se z tohleto teplýho dnes s váma loučím a zatím čus.